Takže dobrý den, dámy a pánové, zdraví a splovoucí podlaha SRO a můj otrok Rico Player mi tady podlaží, tady pokládá plavací podlahu, kruci. Nepokládá do Showstone. Tak pokládej, pokládej. Díky. Makám, makám, za co tě neplatím. No, on se tady flákal, ale to je vedlejší. A my vás... Dej mi krucinal Stone. A my vás tímto vítáme u 6. dílu z Kiro and Rico Live. Nevšímaci. Tak, já si to tady jenom takhle... Máme diabrnka, vidíte, jsme postoupili hrozně moc. Trochu my jsme těžili, trochu víc. Je tam strašně moc změn, tak já jdu home a přinesu nějaký ty. Jinak je tady opravdu moc věcí. Je tady něco, co jsem chtěl natočit, ale Rico se nudil, tak to postavil. A což... No. Co jsem to chtěl vzít, krucinál? Jo, Stone. Nemáme. Co? Ty za celý sežral? Jednou jsem dal vypejkat, ale jsem myslel, že ty vypejkačky jsou jako rychlejší. Makej! Ty vole. Je pomalý. Ty to udusíš. Hele, kamaráde. Udělám jednu věc. Ne, no. Tady si dám moji hromadu železa. Moji velkou hromadu železa. Že jsem rebel. Já se musím jít kouknout na naši aloj. Jo, to bych mohl taky rovnou když tak ukázat. Poušny jsem zatím nějak nevyráběl, nic prostě jsem tady nedělal. Já teda moc. No, ale, postavil ale. Jsem, vypěstoval jsem tady za takových pár let, tady vyrostl takovýhle nádherný strom, tady takhle. Postavil se nám tady takhle domeček. Tady no, pořád nevím, čemu má jako soužitky, no. To je jenom tak. To je další alej, takhle tady je náš, no. Cípka. Naše majská věc. Tady je takhle most, ten jste ještě možná neviděli. A tohle je tady úplná novinka. Tohle je tady totiž, což ale ve dřevě koleje, krucinál. Já se nevěděl, kam to dát, to ještě před těma čestama. To tady máš takový, jo. A tohle je naše, no, nádraží, takový vysoce provizorní, který... Já jsem se s tebou srazil a já to jde do zpátky. Stračka. Jeď. Jedu. Jedi za mnou? Jedu. Kruci. To pošel proti mně, já ho znám. Cože? Je to pošel proti mně. Co se říká ten krucinál tady ten vozejk? Ale... Jo, to... Hej! Kam jdeš? Vrt. Tady mám nedostavený domeček zatím ještě, který musím dostavět. Tyka úplně tady mašinérie. A takže tady bude taková menší vesnička. Hej! Ne, on se... Dobře s tou dělal. Fakt? Dobrý, ne. A já se tady vemu teda ještě nějaký... Ale zatím je to prototyp, jo. To jo, všechno se bude rekonstruovat. To je prototypní stavba všeho. Je tak. Všechno se přestaví. Upraví. Zrychlí po případě. Já sem pak dám to takovou tu ládovačku, já nevím jak se k tomu nadává v originále. Ládovačku? To prostě budete moc dávat... minecarty. Jo, ty myslíš to, ne? Tam to nevím jak se to Uber, ne? Jo, asi jo. To je takový ten cucák. No, taková ta ládovačka, ono se to jmenuje, překladuje to ládovačky, ale pak... Cože? No fakt. Fakt? Je. Yeah. Nemám rád český překlady. A já stejně to budu rád v češtině. Zase mi došel Stone, to je...
Já tady těžím, už mám stack a čtvrt. Bude tady taková menší díra. Tak se tady něco může postavit. Jaký satanistický oltář. Máme už jeden doma. A v tomhle v tom díle, ono prší. Plánujeme začít nějak, jsem zrovna nechtěl, stavět Alcatraz. To jsme se jenom tak rozhodli, že bychom mohli udělat vězení. Ale pro villagery, ty nevím jak tam dostanem. Budu tady mít Alcapona. Si kivnu vajce. Hrozně moc. A rozhodně tady pořád cheatujeme na tomhletom serveru. Vůbec nehrajeme survival. Všechno, co tady vidíte, je cheatnutý, prostě nikdy jsme nic netěžili. Jenom na kameře, aby to vypadalo. Takže, abyste věděli, tak my nejsme prostě hráči, který využívají skvělé prvky survivalení v Minecraftu. A takhle, my, kdybychom to měli těžit, tak tenhle ten díl není. Respektive žádný díl není, a to byste přece nechtěli. Ale mnozí z vás ano. To jsou třeba Akemi. No to jsou, to je ta skupina zlejch lidí. Ty bude Akemi. To je zrovna ta skupina, o kterých právě mluvíme. Sorry, skupina Akemi. Zlých lidí. Který nás neradi sledujou. Ale mají odběr, což nechápu. To máš jako třeba na Facebooku, že si přidáváš prostě, aby si byl in. In, mám 200 přátel. 199 jsou moje účty a ten jeden je můj používaný účet. Mám 199 přátel. Ale nikdo z nich nikdy není online. Hej! Hej, nebuguj se mi tady, kurňa. Nezlob. Mám to fláknu přes hlavu koblem. Teda... Kruci, ty jsi mi ho sežral, to byl můj poslední. Já mám ještě staka. Ahoj, kvý kabl! Vlastně už nemusíš. A tohle asi bude nějaký to první patro, ne? Jo. Já nevím, jestli tady si udělat nějakou jakože přijímací něco věc. Jo, to já bych udělal. Já bych tady udělal třeba jako holding cell, víš co. Ale kámo, víš co já musím udělat? Hned. Tady bude takhle. Víš co já musím udělat? No. Zhlasit si tě. Já myslím, že jsem se mohl zhlasit já sám. Takhle. Tak bych řekl, že je lepší. Jo, je to taky. Budeme potřebovat fakt hromady iron baru. Přesně tak. No je tak, já mám jako tak a něco, to by nám mohlo stačit. To jsme jako těžili, tohle zrovna my jsme nečítli. Přesně, tady vidíte prostě tohle, co nemáme čítnutý. Kámo, 2, 4, 6, 8 staků těhlech. Tak. Tak, tady bych udělal, víš co, něco jako recepcionen. Ano, bude Alcatrazská recepce. Počkej, já tady musím udělat takhle heliport tady. To dáme až na střechu. Tady uprostřed. To pak dáme na střechu. Ne, tohle je střecha už, ne? Tam je hromada pater v podzemí. Ne. Jo, tady vidíte prostě, když se tady prokoukneme takhle ten jeden blok, tak vidíte prostě velice obrovské prostory. Jak vidíte, sloup 1x10. Máme zde veliké podzemní prostory, takže místa pro vězně je vždycky dost. Mě ten déšť štve. Tak ho vypni. Je. Yeah. Pusťte ho vnitř. Mám právo, kruci, mám právo sedět. To jsem trošku nedomyslel. Ještě jsem to rej. Ale my jsme měli jako, dva stouny. Nepočkej, ono by to šlo. Já jsem to chtěl udělat pak na páčky. Ne, na páčky je to blbý. Zvenku jako na páčky. Já vím, ale i tak, tam by se musel udělat batsvič. Nebo ten. To je flip-flop. Aby se to dalo otvírat sobou stran potom. Tak na prašu pej ty. To je moc nebezpečný. Zvenku, vole.
Hoď mi jeden stone. Mám ti hodit jeden stone. Na, tady máš takovou zmenšenou podobu stonu. Díky. Přesně tu si potřeboval, viď? Jo, přesně tu. Já jsem trošku to nedomyslel. Otevřete tebe! Moje vězení! Díky. Nesmíš takový vězení zvenku, já to tam nemůžu dostat, kurde. Mám právo sedět. Mám právo vstoupit, je to moje vězení. Zamknul jsem si vlastní vězení. Takový, zamknul jsem se ve vězení, pot. Zabouk jsem se. Takový. Já bych tady udělal takovou holding sa. Takový jenom, já jsem si zapomněl doma klíče. Ne, asi já jsem si zapomněl klíče. tak dneska vězně neberem, zapomněl jsem si doma klíče. Máme plno. Sorry, ludě. Možná ještě, ještě budete volní. Prosím tě, pojď mi nějaký stonebrick. Chceš pár těch? No, tady máš přesně pár. Já potřebuju tak jako 20x pár. 20x? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A. Jinak tady toho stonu, toho jsme těžili fakt hodně, já jsem byl těžit hodně daleko, aby to tady nějak nekazilo to prostředí. Takže jsem si daleko udělal takovou díru. Já musím zmiznout. A udělej ještě dvoje železné dveře. Přesně, já jdu pro ten. Já jdu pro... Nechal, proč si ty iron bary ničí strašně tak dlouho, tyjo. Je to celkem dobré. Nebo jsme jim tady místo těch mříží mohli dát sklo. Ne! Hele, Alcatraz jak svině. A za trest, že jsou to vězni, tak tady budou mít tmu prostě. A ještě, Nevíš co, aby si vážili světla, tak tady budou mít na zemi jednu torčku. Šmajďáci. Tak, já jdu home. Jste se krásně prohodili. Vyberu tady stone. Já jsem o něm kraftil, milá. Milá. Dělám tady, tady trošku takhle osvítí tím, jako. Dělám tady takhle pár těch s takovou stone bricků. Tady jsem si enchantnul zrovna lopatu na silk touch, což bylo skvělý. Účinnost 4 a něžný dotek, nerozbitnost 3. To je náš vrták, což je vrt s plnohodnotným otazníkem. Nám sem bude pršet, kurde. Neboj. No, někdy tak hele, kámo, tady máš tohle. Tady máš stack takhle. A kezdi všichni! Ne, tady uděláme dispensary, víš co? A kezdi! Kezdi všichni, taková poprava, víš co? Víš co se nám sem přemnožuje? Pum! Přemnožili se nám vězni, pomoc! Taky úplně. Přemnožili se, sakra. Pum. Ne. No co to je? To je nevíš to, otevřeme jim jenom tvý. To je vzpoura! Vězni utíkaj! Ne, asi, já bych tady udělal třeba jako takový ten stoleček, jak mají ty strážníci vždycky, víš co, takový ten. Hej, víš se takový jenom. Vězni utíkaj! Počkej, něco mi prodej, jo, díky. Utíkaj! Zdrhej! Já tohle vzpomínám, to nedáme. No. To tam máš vždycky taky zamřížovaný tyhle ty. Tak. Je. Yeah. Tam musíme udělat nějakou samotku. Hej, udělat. Víš, čemu jsi říkal v Alcatrazu díra, ne? No, že tě zakopali. Taková ta díra úplně v zemi. No, ne, asi. Jako, počkej, myslíš takovouhle díru?
Nebo větší? Myslím jako díru třeba... Perfektní náznak. Já jsem tady ještě spadnu, co já se znám. Jo. Jups. Tak, náš Alcatraz. A nevím, jestli tady potom udělat nějakou soutěž třeba, že by si tady s náma mohli zahrát. Mohli by, no, ale jsou to vězňové. Zahraju si na vězni s náma. Uděláme to Robbers and Cops, víš co, ta minihra v Minecraftu. Jo, ne. Ta je dobrá. Akorát mám dvě torče. I strážníci si asi budou muset cenit světla, že máme nedostatek torčí. Co kecáš? Tady! Jo, ty si tam už udělal schody, jo? Mistře Kiro! Tady! Je, tak málo torčí. Co? Jsem čekal víc strážníků. Já jsem se dnes tak nechal. Těch 10 staků máš v druhej kalhotech. Promiň, no! Tak sorry, jo. Co bude tady takhle v tom ruchu? Tam bych asi nic nedával. Tady budou takový části. Tady bych možná udělal jídelnu, víš co? Jo no. A někam tělocvičnu potřebujeme dát. Jo, je. Yeah. Z čeho to stavím? Tak mě, jo, je. Yeah. Jo, je. Yeah. Oh, z čeho to stavím? Tady bych takhle možná udělal, no tak, se mi to nějak griblo. Tady bych takhle možná udělal kuchyň, víš co? Beno. Kuchyň nechám na tobě, mistře. Že víš, že já ji zvládnu. Ty zvládneš, já tady udělám tělocvičnu. Potom bude i art, jakože ten výběh pro vězně, ne? Jo. Jinak, dámy a pánové, nestavíme to za nějakým účelem, prostě jenom to, co známe z Prison Architect. Ano, Prison Architect. Zrovna když jsme to dostavili tady úplně ty základy, tak mě napadlo, že bychom to mohli postavit podle stérového vzoru trochu ve zmenšeným. Ale, bylo pozdě. Přesně tak. Takže, kuchyně je hotová. To by stačilo, ne? Tam se nevejdou. To je jenom kuchyně, ještě budeme se udělat jídelnu. OK. Hej, jo, pak tady budou takový ty, jak jsou v jídelnách, víš co, oběd jedna polévka. Takový, ne, asi. Stejně to budeme znát jenom my, tak je to jedno. Škoda, že tady nejsou ty mikrobloky, tyjo, s tím, aby jsme si vyhráli. To jo. Minimálně ty. No já určitě, já je zbožňuju mikrobloky. Tak, tady bude takhle odkládací pultík. Který bude z mříží. A asi bychom to udělali i tak, že třeba ty díly, kdyby jsme vás sem pozvali, bychom třeba pojmenovali Den otevřených dveří. To je taky dobrý nápad, to bychom mohli. Takže... A provedli je tady potom. Jako já určitě nemám rád soutěže takový dej odběr o lajku všechny mi videa a dostaneš tohle. To já prostě nemám rád tohleto. A je to soutěž, kterou vůbec nemáme vymyšlenou, krucinál. Ja, hele, já bych to dal asi takhle. Kdyby já sem vlezu do budky? Já bych možná takhle dělal livestream třeba na Twitchi. Třeba ten nějaký hodinovej, by se to tam nějak nastavilo. No. A tam bychom řekli třeba nějakou větu, nebo nějaký klíčový slova. Já jsem ovád. A ten, kdo by je napsal do mý soukromí schránky, tak by se dostal do slosování. Tudíž vás vůbec nenutím do žádného lajkování, odběrování, čekování a všeho ekování, akování, ček, taky. Takže, kruci, tady jsou samý mříže. Ne, blbě. Tady musí být prostě stouny. Tady bych možná udělal takhle to vchod do toho. Jo, pro uklízeče. Pod schodama.
lidé pod schody, viděl jsi ten horor? Ne. Ten byl dobrý. Jinak mě to ještě napadlo, že bychom to... Protože nemyslím si, že všichni půjdou na Twitch. No právě. A chtěl bys sem třeba i zahrát, tak... Pro ty, co by se nedostali na Twitch, bych to udělal třeba tak, že... Jak se dělají různý... Nemit. Tak. Ano. Se... Já čekám. Seknu se YouTube. Já musím zase home. Musí. Určitě o téhle soutěži uděláme samostatný video, z toho si nemusíte. A... To dělá. A mě ještě tak napadlo, že pro ty, co by se na Twitch nedostali, že by dali nějaký návrh do komentářů, třeba pod tohle video. Třeba. Návrh třeba na nějakou stavbu v Minecraftu. Třeba, to by vůbec nebyl problém tady něco postavit. A já bych to možná teďka střihnul, že bychom to promysleli, musíme tady počkat, než tady vypálí se Stone a já tady musím bejt, aby tady byl načetlej Chunk. Takže my se uvidíme za chvíli. Takže my jsme tady po střihu. Už to tady máme jaksi rozpracováno. Pohli jsme se trochu, už máme víc toho kamene. O dost víc. O hodně víc. Trochu jsme tady už něco postavili, tady máme skládací pultík. Skládací, teleskopický. Teleskopický. Už to skládám, šéfe. Dobrý, asi nějak takhle to funguje. A teď, nemáš nějaký dřevo? Nemám. Víš pokácet, prosím tě, ten jediný strom tam. Já to ale nedostanu zpátky. Pane bože, tak já jdu s tebou. Ne! Tak já si ho vemu, no. Kino. Já mám vlastně... Teď ty se nedostaneš zpátky. Ty jo. Dostanu. Kruci, už jsem to skoro měl. A rozhodli jsme se s tou soutěží teda vám dát 4 možnosti. 4, 3, ne. 3? Tak 3. No jak chceš. Každopádně první možnost. První možnost je ta, že byste udělali fanouškovský sestřih z našich videí. A poslali nám ho. Minecraftu byl nejlepší. Poslali nám třeba na to odkaz, uploaduj to na video. Uploaduj to na video, cože? Uploaduj to na YouTube. Oh. Samozřejmě. To je webová stránka, uploaduj to na video. To je naše webová stránka. Fakt? To je divný boty, ani nevím. Druhá možnost je to, že byste poslali nějakou stavbu. Safe. Kterou byste safe z vaší mapy, kde byste postavili něco, co by se dalo postavit tady na tomhletom serveru. A třetí možnost je fan art. Fan art. Vyfotit, poslat na e-mail. Nakreslit nás. Jedno, jestli to uděláte v Blenderu, Photoshopu, Bůh vím, v čem ještě, Cinema 4D. Nebo jestli to uděláte typem, vezmete si tušku, papír a uděláte z toho speed art a tak dále a tak dále. Třeba. To už necháme na vás. Takže a samozřejmě vybereme jednoho nebo tři. Tak do slosování se dostane asi každý, kdo to pošle. Nebo kdo co udělá. A potom podle jedné webové stránky to tam rozlosujem. A asi to budou tři lidi třeba? Nebo dva? Já bych vzal třeba od nás každého jednoho. Dobrá, každý vylosuje jednoho. Jsem tak. Když se shodneme na druhém, tak musím losovat dál. Máme tady křovík. Jo, takže... A proboha vás prosím, nekreslete hentai scény, jo? Žádné sprosté, žádné ecchi, hentai, yaoi. Popřípadě pokud budete kreslit naše girl version, tak žádné díry. Děkuju pěkně. Sanky. Tak a ty tady musíme udělat nějaký přístav. Přístav? To jsi tady... přístav? Ne, uhni. Já se tady schovám. Tady něco.
tady bude... Tak tady bude ten přítom, tady bude sprcha. Ty jsi udělal vlastní sprchu. Počkej. Počkej, ještě tam skoč. Hej, nech mě. Trolling. Já tak ty už jsi se dostal ven, tak to zníč, sorry. Zníč to, podívej, co si tady prohled. No, jsem úplně zapomněl, co jsem to chtěl říct. Jo, vzpomínáš, jak jsem na Tekitu stavěl ten hajzl. Jo. Postavíme tady. Jo, to jsem vám chtěl říct taky ještě jedno info. Že našel jsem v podstatě takového človíčka. A s ním hodlám točit Tekit, nebo Technic Pack teda. Takže to bude taky sranda. Jeli... Oh, až se si... To bude zvláštní do země. Že jo. Bude to taková divná změna. Než tam... Kde je ten človíček? Řekni mi to, chci to vědět. To je překvapení. Lidi ho znají jenom z toho, že produkuje AMVčka. To je tvůj šíp? Ne. Teď je to můj šíp. Máš šíp v sobě. Nemáš. Hele, tě zapálím. Ne. Nechně. Bude se zapalovat. Uj. Hej, co tam dělá ten led? Můj led? Ty jsi ještě nevšim? Ne. Můj led. Pomoc, já se nemůžu dostat dovnitř. Podpálím kostlivce ve vodě. AMVčka? Jo. Dělá AMVčka. S anime nebo? S anime. Šéfe! AMVčka říkáš. Šéfe! Tak mě trošku napadá, že by to mohl být třetí kanál Asasireho, ale to už ne. Je vedlejší. Tuho, ten tak. Víte, mě ani nezná. To je jedno. Ono z toho nelítá voda už? Jaj. Jsem to tady chtěl celý potopit, vytopit. To nemáme ani dostavěný. Nevím, kolik tam chci mít pater. Došel mi... Stonebrick. Vedejší. Kruci moc nařiduju. Jsem se jim lutní hovnu. Jaký? Čau. Kruci, já jsem se natrafil. Zas. Au. Ty, hej, tak teď si za knihovnu a já se trefím. Neutíkej. Ty šmejde. No nic, tak tohle by bylo pro part 6 asi všechno. Part 5. A my se s vámi loučíme všichni tři. Ano. Možná se divíte, proč všichni tři. Možná bych tady udělal dvojitý stěny, viď? Ne. To stejně prokopčím. Já se ptám té druhé osupky. Ty, jo, ty se ptáš jí, aha. Jo. Ano. Soka. Ej. No, já čekám. Možná jste teďka slyšeli Skype. Ona se s váma teďka strašně moc chce rozloučit, že jo? Přesně tak. Takže... Yes. Krucej! To... Je čakra. No, krucej! Já tě kopnu, ti vrazím krumpáč někam. Komu? Jsou tady dva. Tak jediný seš tady ty. Tam tady si se nerozloučí, tak to taky. To bude dřevěným. Dostaneš železným. Ty jsi nejdůdnej. Takhle se nerozloučí vůbec. No nic tak, jo, pokud se mi dolíbilo, určitě se nezapomeňte zanechat like, komentář, po případě odběr pro další videa, nezapomeňte se zapojit do soutěže a my se uvidíme u dalšího videa, takže zatím se nadá. Majde se pěkně. Jo, to bylo hrozný. Já jsem úplně výdech. Já nesnáším tyhle ty monology. Ne, asi.